Ahoj, já jsem ksero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na dvě velice povedené bitvy s desítkovými metkama s prožetem a s M60. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. První bitva bude právě s projectem na Rockfieldu, druhá potom s M60 na továrně duchů, neboli na Plzni. Obě tady ty bitvy budou velice zajímavé až do jejich úplného konce, tudíž vám doporučuji je dokoukat celý a jdeme na ně. Uh, Rockfield. Uh, velmi otevřená mapa, což jako vůbec tomu ani nepřispívají tady ty dvě desítkový TDčka, Shitbarna a Deathstar'a. Pokud si tady někde byl by píknu, nedej bože, spotnu, nedej bože, na mě budou předmířen, tak jsem mrtvej. A, a, hnedka jsem tady naštěstí si všiml, že teda hrát ten levý flank, kde jsem chtěl hrát já, to nebude úplně ten vítr vodka jako vane. Naopak vítr vane od toho levýho flanku na pravý flank, kamže ne, <laughs> celý ten náš tým, Nevadí, já toho využiju uh, ve svůj prospěch, využiju pohyblivosti toho, že budu v podstatě tady na, na tom flanku, i přesto, že jsem byl na úplně druhé straně mapy. Úplně první a můžu si tady dát nějaký spot uh, tady uh, pravé strany, anebo tady levé strany. Což se v zábětí uh, stane, já tady spotuju uh, shitbarnu, dávám jednu ránu, druhou ránu, ještě to je nějaký assist dává mi třetí ránu a nějaký spojenécí dopne. Takže tady hnedka pěkný vstupní damage, uh, jejich desítkový TD minus, což se moc hodí a koukám, že to nebyl můj asist. jí někdo jiný. Dobře, pardon, beru zpět. Uh, pro jetko je auto reloader, to znamená, že do vašeho zásobníku se rány za, uh, ránu za ránou a tím pádem já tady v tuhle chvíli jsem jenom chviličku stál, nestřílel a mám nabitej uh, celý klip. Tady jsem zkoušel ránu, Myslím si, že kdybych vystřelil Heata, tak bych to probil, bohužel, na kdyby v této týře nehrajeme, takže jsem z tohle klipu měl bohužel jenom dvě rány, ale už i tak uh, už mám 17 damage. Ono s tím no celkově se zásobníkama, uh, pokud proměňujete ty rány, tak uh, ten damage hodně rychle naskakuje a s tím projetem o to líp, protože nemusíte čekat vždycky, než nabijete celý zásobník a nemusí vás tolik mrzet, když neprobijete, protože můžete střílet single shot. A projeto je strašně moc flexibilní na hraní a já si gameplay s tím tankem hrozně moc užívám. Uh, bitva ovšem nevypadá úplně dobře, naše ukempený TDčka nalevo ode mě začínají pomalinku umírat, uh, skore je Teďka teda vyrovnaný, mouse zabil toho animáckého myšna a ještě Stára tady klikla tu enemy stáru, takže tady se ta bitva trošičku zlepšila. No a S75 to tady neměla vůbec dobrý. Dostal dvě rány, třetí jsem bohužel bouncnul, jenom tak jsem jí zkusil tím hítem, kdyby náhodou to tam zalítlo, nezalítlo, nedá se nic dělat chvíli já mám 3000 damage, právě se mi dobila druhá rána do zásobníku a jí, mě, mě prostě přestalo bavit uh, sedět takhle vzadu. Tím pádem já jsem se rozjel dopředu, že udělám nějaký play. A úplně se k tomu vybízí tady leto VKK, který jsem si tak nějak zjistil, že kouká doprava. Tím pádem já, když ho píknu takhle zleva, tak uh, bych mu měl na záda, co se přesně vstalo. Tím pádem uh, já tady teďka během následujících 6 sekund. ...meru uh, beru zpět, hraju to správně. Uh, větší DPM -ko s projetem máte, pokud nabíte uh, rány v zásobníku, pokud máte jakby dvě. To znamená, že já jsem uh, nestřílel hnedka, čekal jsem, až budu mít v plný klip, pak jsem si dal, uh, pak jsem si dal dvě. Opět uh, jsem si nechal jednu navíc, uh, abych trošku maximalizoval své DPM. -ko a tady se jenom pokusit neumřít. Naštěstí, Uh, to, protože to má docela troll armor. Uh, upper plate je veliký úhel, takže ten dokáže bouncovat. Uh, věž je taky docela neuhlovaná, taky dokáže bouncovat. Uh, boky jsou spaced armor, takže taky dokážete něco nějaký haluzi bouncovat. pádem tadyhle, uh, já jsem z tohleto fightu odešel s mnohem méně jako než jsem uh, měl dostat. je 11 jsem tady nabouncoval. A uh, opět, už mám nabítý dvě rány, to, protože to nenabíjí. Uh, tu druhou a tu třetí ránu vůbec zas tak dlouho a tím pádem já se tady najíždím na wafly tady opět další 6. klučina mě bounce na upper plate a já jsem ho tady hovaděcky zdramoval a on dohořel. Tím pádem tady jsem si spravil trošku hru na té wafly, nějaký 16, nebo 17 damage jenom takhle během pár sekund a 2 65 6500 damage a teda poslední klučina, který zbývá vyřešit tak je to? A já to tady trošku posunu, protože já ho tady budu hantit teďka uh, několik desítek sekund, ale vidíte, že on nemá kamo, tady bohužel jsem neprobil Hčko, uh, naštěstí mám další dvě, tadyhle já jsem si opět počkal, až si nabiju druhou ránu, uh, pak ho můžu spolehlivě na 100% zabít, pokud probiju obě, takže dávám jednu a uh, dávám druhou a zabijím ho. Tím pádem třetí kill na damage Counter 7633 damage, což si myslím, že není vůbec špatný výsledek. A tady máme pročetko MK High Caliber 1707 Base XP a velmi dobrá efektivita střelby. Um, hra, která mi přišla docela cool, um, myslím si, že s Projetem není za stolik videí na tomto kanálu, to znamená, že Projeto content uh, doufám, že uvítáte. Druhá bitva, na kterou se podíváme v tomto videjku, bude, jak už jsem líkoval z Plzně, s M60 z posledních pěti bitev, kdy jsem ten tank dostovkovával. Mm, nakonec se mi tam povedla velmi pěkná stovečka a při 100 bitvách 4437 damage, 81 solo win rate, což si myslím, že i na bot matchmaking je výsledek, za který se vůbec nemusím stydět. A, a... právě tohle to byla jako jedna z těch uh, posledních bitev s tím tankem a uh, naštěstí spečetila tu pěknou stovečku přes uh, štrik, pardon, přes štry uh, podle setupu vidíme, že nepojedu sám, nepojedu sám na druhou stranu oni mají jenom devítkou raketu, ale mají dvě stovky, mají padebéčko. to PDB jsem se bál právě vlevo proto, proto jsem tam nejel, mnohem radši pojedu sem Uh, doprava s celým týmem, kde já v tady této pozici, uh, tady v růžku, kde právě teďka jsem s tím Chieftainem, mám uh, výbornou pozici. M60 má totiž velmi velmi přesné dělo, velmi dobrý gun handling, velmi pěkný TPM a 10 stupňů deprese s docela spolehlivým turret armorem. To znamená, že já v této tý, pozici, uh, a tady už vidíte hnedka názorně, už tady bouncuju nějaký rány od desítkových autoloudrů z medu já v této tý pozici jsem docela král a ne, že ne. Uh, Hnedka tady do mě jsou nějaké nabouncovaný rány, uh, což není vůbec divu, protože animáci to prostě budou zkoušet, budou zkoušet tu kapulku nebo ten vík vedle mantletu, ale jak, když se pořád jsem sem sama tam, tak není vůbec jednoduchý uh, mě trefit. A já díky tomu dobrému dělu jsem tady schopný v podstatě bez domíření posílat hýty uh, na uh, stovky. Tady jsem se snažil najít si ránu na tu wafly, a našel jsem si. Bohužel nějaký to naše TDčko si tu ránu našlo taky a, a smahlo, smahlo, tu wafly, takže to hečko bylo jako jenom za nějakých 300 nebo něco takového, ale nevadí, byl to killshot. A tady jsem si trekl tu 5-7 a tady jsem si ho chtěl treknout znova, přesně takhle. A doufal jsem, že už nemá opravy a tady se budu pokoušet perma treknout. Když se povedlo, Dal jsem mu další detrak, ale on se už pak bohužel opravil, takže jsem už to nevytřískal nic moc dalšího. Každopádně já tady teďka můžu doslav v pohodě hrát na ty e stovky Já tady v tom ko jako kopcovitém terénu jsem naprostej král, protože uh, mám dělo dostatečně dobrý na to, abych trefoval V-Spoty Heaven, jako například vrchní roletky na věžích e stovek a uh, mám 10 stupňů deprese, abych mohl fajtit přes různé tady ty horizonty teďka potřebuji dát ránu té raketě. Takže ji dávám vykřičník a teďka by bylo hrozně fajný zabít. Použil mi tady přilítl, přilítl devítistovkový knedlík od prasete vzadu, který celou dobu nesvítil. A tady jsem si zavčasu všiml, že na mě začal koukat to padebéčko. Takže já rychle couvám, rychle couvám a uh, doufám, že to prase už nebude mít nabito, protože v tu chvíli jsem absolutně neměl přehled o tom, uh, kolik bylo na časomíře, když mi dal tu ránu a, a jako neodpočítám si 17 sekund jenom tak, když ve hře dělám všechno, všechno a, v ostatní. A tadyhle si myslím, že jsem byl docela do hodně greedy, naštěstí se mi to vyplatilo, protože jak jsem říkal, dělám M60 je dostatečně dobrý, abyste byli schopni trefovat vikspoty, spoty, ale riskoval jsem, že mě tam trefí ten panstr. Tak tady opět budu zkoušet. Tady já jsem chtěl dát track, nechápu jak tady ta rána dala damage, uh, to jsem vůbec nečekal, každopádně tím, že má ta estovka teďka, uh, že má pás, že, na, že stojí, uh, ukazovala vanu, chtěl jsem mu dát ránu, co se nestane a uh, ono to sletí úplně na vrch kruhu na upper plate, mm, což prostě bylo unlucky. Uh, bitva každopádně nevyhra, ne, nevypadá úplně dobře, naše VBčko je na ránu a prohráváme o tank. A teďka by bylo určitě fajn zabít tu 5-7 co nejdřív to půjde. Týpek e tady přeúhloval, já jsem mu dal ránu do boku a teďka by bylo hrozně fajn zabít tu raketku. A já ho teda bohužel tady znova bouncuje a on mi dává ránu zpátky. To je docela čára přes rozpočet. Já jsem si řekl, že on teďka nabíjí dlouho a využiju toho, že nejsem od něj ohrožený na to, abych se dal dvě rány do té stovky. Tady jsem zkoušel blind kdyby tam náhodou píkoval na tom stejném místě, kde píkoval předtím. Což se bohužel nestalo a tím pádem já se tady pokusím opět udělat něco s těma ekilčama. Skoro Skóre bitvy je zatím pro nás záporný. Prohráváme o jeden tank. Oni mají právě toho jachpanstra, který se tamhle spotl s 12 stovkama. Takže já ho tady můžu bez problému střílet. A doufám, že si ta wafle nějakým způsobem poradí. S tou raketou. Já tuhle tu chvíli ano, poradil, což je úplně super. Hrozba z levý strany zažehnána. A já jsem, myslím, tady celou dobu ani nesvítil a to prase byl takový, jako trošku zmatený, takže hlavně měl poškozený motor, takže už pak to úplně vzdal a nehýbal se. Tady jsem si ještě nabídl ránu do boku TS stovky, 2 kily, ale na Damage Counter už je 7300 Damage a tadyhle. Rána do boku Ekilča Tady si pokusím si dát ještě jednu ránu. Bohužel, bohužel, já jsem tady nestihl zacouvat dozadu. Já jsem tady nestihl zacouvat dozadu. A bohužel, moje M60 tady končí v plamenech výbuchu. Kdybych začal couvat, ale jo, na kdyby nehrám týhle hře, ale kdybych začal v týhle, v týhle tý chvíli couvat o chviličku dřív, Mohl bych si dát ještě ty dva kily, bylo by to pak nějakých 8400, bylo by to 8400 něco, takhle to je v úzovkách jenom 8000 bez 34 damage, a což je smula unlucky, a naštěstí naši kluci tady tu bitvu vyhrajou a ta wafle si pak dojede pro to E kill, čo. A takže, takže tak, takže až na ten finální prodej, kdy mi trošičku nevyšel timing, tak si myslím, že pěkná bitva a uh, pěkný M60 gameplay, který je na, tom, na tom, kanále. Taky tady není moc M60 gameplay, takže uh, ho doufám oceníte. Doufám, že se vám tady to videjko líbilo. Uh, takhle dvě, dvě metka na kombinovaný playstyly, zase trošičku něco jiného. Uh, pokud jo, budu moc rád za nějaký feedback v komentářích. Uh, k této tý bitvě už nemám co dodat, byl to MK, byl to High caliber 1785 Base Expo, nic moc efektivita, ale bylo tady 11 asi s tím pádem 9000 combined, takže velmi pěkný, velmi pěkný exp, velmi pěkný zárobek. tak. tak jo, ještě jednou vám moc krát děkuji, že jste koukali, doufám, že se vám tohleto video líbilo a budu se nás těšit někdy u nějakého dalšího, nebo na streamu například. Tyhle bitvy byly by mimochodem hrany na streamu, jako v podstatě všechny, z který, s kterými dělám YouTube videjka, tudíž... Jo, chodíte na streamy, mějte se a zatím ahoj.